Computer sexy was very unfortunate. Postavte je tady takhle na to, k tomu sklu otiku a toho Erika. Já tak... Co s tím Erikem, lásko? Táto. Chceš? Táto, tamhle jsou tučňáci. Jo. Koukej tady. Táto, tam jsou opičky. No stres se to. Mamo, mamo. Ta papi. Jo, on chce pít, tady mu pít. Mamo, tady nejsou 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 nejsou. Opatrně. Přidrží se. Tam nemůžu sám, tady nekupíkám, když jdu. Takový. Tady je to bílé, jestli nejde. Jdeme si tam teď sednout, my. Hodím tě tam chvíli. Bajo. Bajo. Bajo, pojď. Oslunta. Čau, otík, když jsi říjí, hej. Přestaň. Dominiko, tady buď. Ty krásný. Papoušek. A kde? Já ho tam vidím. Tamhle na mámu. Otoč. Ukáž, uděláme si tady fotku, Natálie. Pojď tady takhle k tomu. Já taky jdu s Natálie. Pojďte, Dominičko, holky. Pojď tady s babičkou. Kristý, stoupí tamhle k mámě. Pavlo. No. No. Pojď, otíku. Tam nic nevidím. Opice, pojď. Kde mám já? Mamo, kde jsou opice? Tak můžu vyhodit, ne? Tam ho to vypiješ? Tak si přišla dřív, přinesla to a mohli to vykrát a pověsit. No já jsem si to měla dát na balkon, ale jsem to nestíhala. Chceš ještě pivo? Nemám. Chceš mají ale být taky nebo žádné. Počkej, kde jsou ty opice, otíku, že jsme to ne... Tam jsou zavřené.
Ne, ne, teďka čau, už byla v pavilonu. Ta Silva hore dolů běhá. Silvie, kde jsou ty opice? Tam? Hej, vzadu. Tam vzadu. Tak se podívat za tě, jo? Tak se řekli. Tam jsou ty lachtany. Mamo, tady jsou malinký. Mamo, koukaj, jak se perou. Tady, jak se perou. Uj, ale tady jsou. A paní jde. Perou. Tam jde. Tam jde. Tam jde. Tam jde. Tam jde. A tady se pěle zbrali. Pojď už tebe, Vanesko. Toto. Ale maminka na nás čeká na úhle. Tady budíš na hůzek. To letí. Kleo. Jo, no, ale je, ty je, co? Je kůl. Viděl jsi se zvolený, viděl jsi nějaký. Co jsi se viděla? Ještě se jeden viděl. Tak ještě jeden. Nezlob. Hej, a já všude křičím, očiku, očiku, a ty nikde. Tak to tam nebudu. Tady křičím, se drží za břicho. Pojďte. Čau. Ahoj. Máš se? Jdeme. Ahoj, ty natáčí. Já jsem jiná, víš co. Ty jsi z mostu. Ty to furt natáčí, že? To je krásný. Hej, a máma? Počkej. No, tady jsou zabití ty mrňavy, tamhle vzadu. Jaka? Patry. Oh shit. Oh shit. Come on. No, schovala se. Nebouchej, nebouchej. Jak se jmenuje? Skrukata. Skrukata tam šla želva domů. Ona tady byla želva a šla do měka. Koukej tamta. Tam je jak ta paní. Koukej ho tam na kraji. Je taky. Tady jsou babky. Kde?
Jsou tam, no. Co jí dělá? Pojď. Co jí dělá? Pojď. Ona ti půjde na moje ruku, podívej. Markovi na moje ruku dělá. Oh, sorry, sorry. Teď. Ta malá je krásná. Opičku. Ta malá je krásná, ne? Krásný. Pojď tam ta velkou, Marici. Ty ty ruky jim, ne? Ať kouří, ale pohled si! Daj to si pohled, koza. Pohled si! Mami, proč ty dám, Oli? Tak mami, dík. Fuky. Pojď si, ruku. Ona, hele, kam rukou, jak ho hodí, daj to zde rukou, kej. Pojď, kam rukou, hodí. Jaký to je? Ne. Ne. Jo, tam je. No, to je krásný. Oči mi tam chytí. Tady, tady, tamhle tu. Co to tam má to miminko? Ne. Jo, je krásný. Hej, opičko. Opičko. Abyš mi to nebral. Opičko. Mám, ale hoří Jakou nemoc opiči, kde jste na to přišli? Oni znají, že my jsme kamarádi. Tátu, kouk, já jsem tady. Ne, Gabino ta malá je nádherná. Hej, kouký, tamhle je nejmenší, tamhle. A jo. Ale viděl jsem za autočení, ne? Hned za autočení. Dej ručičku. Dej ručičku. Tatovi. Dej ručičku. No, dej. Tam je, Majo. Zdenu, pač ona na mě dává ruku, běž. A dej ji pač. Dobrá, my se nevdáme.
Za nové ruku natahuje. Koukej. Díky, máš se kurce na mě. Ne, já se bojím. Já si... Tam to ne. Jdeš na tanku si ji pohladit? Na tato. Pojď nové pac dám. Jdemu. Já se bojím. Daj mi ruku. Jak se krásně. Ale...